Já vás vítám u dnešního videa. Maxovi budu za chvilku 3 měsíce, to znamená, že je nejvyšší čas na jeho výcvik. Max už takový ty základy jako si na vodítku samozřejmě zvládá, ale pojďte se podívat, jestli Max zvládne i 3 základní povely, tedy ke mně, zůstaň a sedni. Mám tady pro Maxe i v kapse nějaké dobrůdky, je to nějaká sušená kachna, ale to mi samozřejmě za odměnu. Pojďme se podívat na první povel, tedy přivolání ke mně. Maxi, ke mně! No pojď. Maxi, tady máš dobrůdku. No. Max ke mně umí, pojďme na další. Dalším povelem je sedni, ale jak vidíte, Max už to má natrénovaný, on totiž ví. Maxi, pojď. Sedni. On totiž ví, že když si sedne, tak dostane odměnu. Takže Max, povel sedni umí také. Pojďme na třetí povel. Třetím povelem je povel zůstaň. Maxi, zůstaň. Zůstaň, Maxi. Zůstaň. Pojď. Tak jo, Max základní povely umí. Pojďme se podívat, jestli zvládne nějaké náročnější, jako třeba aport nebo podej. Máme tady Maxovu hračku. On mi ji vzal. Maxi, pust. Tak pust ještě neumí. Maxi, pust hračku. Pust. No, tady teda drží hodně pevně. Maxi, hele, ha? Maxi, dáš mi hračku? Pojď sem. Maxi, a půjde. Tak, máme hračku, pojďme ji hodit, Maxu se na ní těší. Maxi, přines. Maxi, přines hračku, přines. Hodnej pejsek. Max vládá i aport. Posledním cvikem je sedni a podej pac. Máme tady poslední povel, tedy sedni a dej pac. Maxi, pojď sem. Maxi, sedni. Maxi, pac. Ne, Maxi, sedni. Sedni, podej. Podání Max ještě neumí. Je to z toho důvodu, že on když vidí, že mu dávám ruku, tak si myslí, že mu něco dávám. Tady máš, Maxi, pojď. Tak jo, to je zatím všechno, co Max umí. Jak jsem v budoucnu chtěl, aby se Max dokázal chodit na vodítku, teda bez vodítka, vedle nohy. V minulém videu jsem vám říkal, že učím Maxe spát v boudě. Jak už jste vidět, tak tu boudu jsem musel dát ke schodům, protože on se bál jít za roh. Každopádně, pokud se vám moje video líbí a chcete vidět i další video s Maxem, tak doporučuji odebírat, no a fotky a videa Maxe najdete i na mém Instagramu. Pokud budete odebírat, tak se vám uvidím příští týden u dalšího videa. Budu se těšit. Sedni.